Ještě vydrž, a teďka běž kraulem. Tak, do vracáku, šikmo do vracáku. Jenom levou zaber, ale za sebe. Vy tu ruku musíte vytáhnout z vody. Tak, vidíš, jak to funguje? Tak, teďka můžeš oběma, pojď, oběma. Pacha na ty nohy, furt mě musí sloužit jako nárazníky. Vynu se, ne, musíš druhou. Tak, a obouma zaber, ať se z toho dostaneš. Tak, výborně. Paráda. Dobrý, srovnat se. Tak za sebe, co nejvíc za sebe. Co nejvíc za sebe, vůbec nemáchnej za sebe. Použiju levou ruku, když už jsem moc rovno běžně s proudem. Levou ruku, tak, aby jsem se natočil. U ramene, roztáhnout nohy, roztáhni nohy. To je on, čo? To je ono. A víc u ramene to drž, Martine. Víc u ramene. Kde máš, prosím tě, rameno? Rameno máš u pupku? Tak, výborně. Půjdeme s proudem, úplně normálně s proudem rovně. Už se blíží ke stromu. Tak, odstupuj, pryč, utíkej, už ho tam do toho balíš. Jedem. Nechoď dolů, vůbec nechoď dolů, nahoru běž. Tady proti proudu. Náklon je od slova naklonit. Já víc, že nejezdí, že na to tady bude nejhůř, ale asi ne teda. Robi to úhlomě na ty. Nemáš rychlost. To vůbec tady nikdy nekouzívá. Tak stydně. Levá kontra. Pravá stop. Pravá stop. Levá vpřed. Pravá jednou v kontra. Pravá zabere. Pojďme ale, chlapi, hop! Hop, levá vynechá chvilku. Levá kontra. Oba jeden, pojď, všichni zaber. Levá kontr. A kde máš házečko, abys mu ji okamžitě hodil? Musíš jí mě v ruce, tedy se ti on na tebe podívá, musíš mu jí mrsknout. Výborně, jo? Tak, super, chlapi, to je ono, kontroloval jsi sponu. Jo. Tak. Tam je to výživný. Vidíme. Můžeš. Tak, výborně, kontrola spory, paráda, to je ono. Zahrlo, furt to držíme, zahrlo. V klidu, kontrola. A ty ho budeš tahat tady? Pojď opravit, že tak. Tak, musíš mu povolovat, držíš to špatně. Udělej si závěs přes ruku, Jirko.
Špičku si rovnám, jste už moc chlapi. Vynej to pádlo. Ještě rychlost, teď. Jedi. Je tady drsnej prout, ano, proto tam nemůžeme chodit, jo? Drsnej prout tady, jo? Takže tu máme další utonulej. Kdo je utonulej? No. On, pojď ven. Pojď ven, takhle fakt, ne? Nejdřív co udělám, tak si povolím všechny přesky, tadyhle nahoře kolem ramen a potom je tady tyto boční. Hele, to už ale hraničí s ošaháváním jako tohle. To je chlap, kdyby to byla baba, tak to dělám ty, já nevím. Máš se na co těšit. Čelba, ukáž. Je dobrá, ukáž, já to musím vidět. Hele, to je cestovka tohle, tyjo. Co vám dělá? Co vám dělá? Tady roští! Co vám dělá? Jste tady pasovali do roští! Hroznej prout tam je! Je to tam, žralo nohy! Až to tam táhne! Kudy máme jet? A kde je bílej papír? Sjedeme to a pojedeme pak doprava, jo? Takhle rovně. Co mám dělat? Už je držím, chlapi. Lehni si v té vodě, lehni. Netlač na mě, aj tady držím. Držím ji. Na vodě. Držím se. Dobrý. Držím se. Sakra, co tady dala? Drž to, oči. Já ji zachránil. Neobracej to! Proč? Protože hovno jsem si to říkal! Hrávám pozor! Vylez na břeh! Vy jste, abyste mě poděkovali, že jsem mi zachránil! Hovno, pojď na břeh! A dělej! Měliš poslouchat, rušíme slovu všechno! Chlapi, rychle mě vyklouzla loď z ruky! Hele! Mě vyklouzla loď z ruky. Já za to nemohl. Hele. Hezky! Hele, jsem vás zaparkoval. Oboma rukama se chytí! Drž to!
Kurva, to